Čau, jak je? Já jsem Sireček11 z GameGamers.cz a já vás vítám u již 24. let's play na hru GTA 4. Dnes mám úplně luxusní náladu, takže se pustíme hned do toho. Tak, vyjedem na ulici. Vítám, vyjedem na ulici, samozřejmě, že jo. Ej, neměli jsme tu nějaký auto? Já měl... Hej, Bernie, čau. Vlastně, útok na něj, jo. Černé mě nějaký auto. Hele, vemem tohle, berem. Zelenáč, berem zelenáče. Huntley Sport. Co jsem vám udělal, když jsem v podstatě nic neudělal, bacha, jedeme. Tak, jako uděláme první misi. Co pak máme nejblíž? Proč je Bernie až tady? Tak asi uděláme misi pro Derika, ne? Proto jsme tu misi nějak ještě nedělali. A něco mi říká, že nám někdo teďkon zavolal a zaskočí nám tady nějaká bližší mise nám, kterou uděláme primárně jí. Šlápni na to, jedem. Čau. Doleva. To je docela luxusní auto, moje docela oblíbený. Sice jsem to trochu rozmátil, ale to neznamená, že by to bylo moje neoblíbený auto, jo? To prostě chill. Tak. Hele, bacha. Oh, trošku si spadl, kámo. Tady zrovna mám oběd ještě. Oběd. Brambora. Dobrý brambory. Značku nebudu uvádět, nebudem dělat přece reklamu, že jo. Ale je to brambory samozřejmě, je to zdravý, že jo. Jen se podívejte na tu bramboru, že jo. Jen se na to podívejte. Jo, UL paper. Proč? A k***a do p***a. Jacob man. Vlastně, pro žádný civilní oběti. No, takže tam máme prej jet hned. No, tak to jsme jeli zbytečně sem, nevadí. No, okej, vezmem to přes tunel, dobře. Jeď vlevo, jasně. Doleva. Šlápnem na to pořádně. Kam co děláš? Máš zase ve stejný barvě auto teda, ale že by se snad nás měl dovolovat, jo? Jo? Bacha. Ale kámo, jako víš co, dávejte bacha na cestu. Já tady slušně jedu prostě, že jo, ve svém pruhu všechno. No a to říkám, hele, plynový bouk, ne! Prdele, ty vole, kdybych to by dopadlo hodně blbě. Čumte na to. O, tam byly fízlové, kur. No. Čau. Možná se omlouvám, že tenhle díl bude trochu sprostší, ale prostě dneska mám tak luxusní náladu, že to prostě ani nějak nejde. Po schodech. Libový. Wahaha. Hele, zpomalený pohled, jo. To bude něco zase. Jo, tady jo. Okej. Jedem sem. Do helikoptéry. Oh, helikoptéra. Čau. Jacob, man. Jacob. Čau. To bude mise tohleto, jo. A řízek taky mám samozřejmě. A dívejte se, řízek. Řízek tohleto. Řízek, jo? Ej, to děláš, kámo. To není GTA San Andreas, víš co? Ale mluv pořádně, já ti moc nerozumím, víš co? Tak se trochu proletíme, hele, tady už je ten náš cíl. Sejmem. Dobře, budeme nic sledovat, OK? No jasný. No dobře.
Kam letíš, kámo, kam letíš? Nad moře let, nebo nad rybník, prostě někde, kde nebudou lidi, víš co, nechcem zbytečně někoho sejmout. Ale já vím, jak se to vládá, jo, já to vím, já to vím. Ej! Víc, šlápni na to pořádně, ne tak vysoko. Je to tady svědí, kurva, do prdele. To pak blbě lítá. Nesekli jsme, dobrý. To je chytaný. Hele, zkusíme žrát při tom, co řídíme helikoptéru, to je docela dobrý nápad, co? No, sá. Tak vydej taky, víš co? Jo, no. Tady by to šlo, ne? Sejmem tě. Sejmem. Jo, pod mostem, ale tomu umíme my taky, víš co? To my umíme taky úplně v chillu. Úplně v pohodičce. To je v pohodě, no. No, teď jo. Teď jo. Jo, dobře, blíže. A napravo, helikopter, napravo, napravo. Jo, takhle, on je nalevo, jasně. Sejmi, to dáš. Na první ránu. To sejmi. To dáš. Dělej, střílej. No, to dáš, ne? Musíš to sejmout. Dej to. Já se pokusím s tím tolik nejívat, dobře, ale... Jako, no, teď máš dobrou... Teď to máš dobrý. Sejmi. No. Teď by to vypadalo, teď to vypadá dobře. No. S myslím, Libovka Jacob, to si dal. To jsi vychytal. Hej, nechtěl bych, těsně nad vodou to vybouklo. OK. Proč? Dobře, vysadíme tě. Leť. Dobře, tady přistaneme, okej. Okay. Ej. Dozadu, víš co. Dobře, otočíme se. A teď dopředu. Tak. Přistaneme tam zase úplně přesně, že jo. Jo. Přesně na helipad. Ej. Blížíme se k tomu. Soustředit se. Pořádně se soustředit. Nasní. Počkat. Dobrý. Úplně přesně, jak se má přistát. Jako správný piloti. Pomalinku dosednem. Ej. To říkám, že pomalinku dosednem, že jo? No jasný. No a teď jo. Čau, Jacob. Jasně. Přepiš klidně. Zůstal nám helikoptéra, to je libový. To si zalítáme. Jako úplně libově. Mezi berákama. To jsme nevychytali. To bylo moc. Díky. Dobře. Díky moc. Kam to zaletíme teďkon? Hele, za Derrickem. Když máme tu helikoptéru, tak můžeme urazit ty větší vzdálenosti, jako. A jít se proletíme aspoň. Leť. Nejvíc libový helikoptérou. Teď mě došlo, že jsem si nezapnul stopky, takže nevím, jak dlouho nahrávám. Jo. To nějak odhadnu. Kolik pak máme hodin? 15:36, no tak to bych mohl nahrávat takových 10 minut už. Plus, minus.
Ej, stopky, jasně. Dobře, tak 10 minut, okej. Okay. No dobrý, letíme, ale... Jo, SMS-ka nám přišla, jo. Jasně, časem. Časem si to všechno přečtem. Tudor. Jo. Park, jo, okej. Okay. Dolů s tou helikopterou, dolů. Na budovu, jo. Ale tak pak bychom se jak dostali asi z té budovy, že jo. Takže to nemůžem, musíme tady. Tady musíme přistát. Bell, čau Bell. Jimmy. Za Jimmym půjdem. Okej, okay, za Jimmym, okej, když za Jimmym, tak za Jimmym. No jasně, jsme tady. Tak tady přistanem nějak, pokusíme se o to aspoň. Ale to vám nebude vadit, když budu tadyhle na silnici parkovat, že jo. Ale to je v pohodě, komu by to taky vadilo. Pryč, odsaď. Proč zastavuješ, jdi, to je v pohodě. Jo, tak se přistává. Pojď na misi. Bell, co nám napsal? No jasně, že máme mít nějaký dobrý slušný oblečení. No proto jsme si vzali tohle, už jsme ne s tím počítali. My jsme nemuseli domů zase se chodit přebyt. Kámo, ty jsi to přehnal trochu, ne? Jo, no. To je ono. Proč? Ty se postav, já si nebudu sedat. Ale proč? To je ono. Tak se oni se starej. No tak jestli mám. Prostě jednoduše sejmem všechny prostě, že jo. No jsou keci. To se jmém, to nebude nějaký jako... No jasně. Jo. Jdeme na to. Policejní bus, jo. OK, no. A, tady! Nikdo si to nevšimne. Ani alarm žádnej, tak to je dobrý. To bylo dobrý. Hej! Dobře. Ser? No jasně. Jak se jmenuje? Jo. Bucky Sligo. Ale normálně napíšem. Bucky Sligo. Jo, to je dobrý jméno, no. Tenhle ten, jo. Dobře. Zkusíme ještě. Napíšem třeba. Niko. Belik. Co? Znova.
Možná se to, možná dobře, tak něco. A tak se to napíše, to se píše Niko. Belic. A jako tam nejsem, jo. No, ne, super. Dobře. Tak zkusíme. Kaštrem na to jdem. Ej, jedem tam. Jako poldové. Jsme poldové. Bacha. To jako máš v tom policejním počítači, i kde přesně právě je? Oh, nechtěl bych být teda takhle sledovaný. No, tak stojíme všechny, že jo? Jo. To pojedem tudy, speciální zkrátka. Bacha, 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 policie. LCPD. Já jsem to chtěl zpomalit. Zpomalit! Brzdi! Fuck! Fuck! To nebylo vychytané. Ale dobrý, nepřišli jsme o přední světla. Ale mám taky No a bude dobré kárny, jo. To musím mít k tomu policejní auto, jo, ok? Stejně bychom s tím měli. Bacha lidi, policie jede. Bacha z cesty. Tady sice skoro nikdo není, to nevadí. Stejně z cesty. Co je? Teď mě vedla navigačka rovně. Co to je tohle to za šprýmy? Už jsme blízko, mi něco říká. Tudy jedem. Tudy. Projedem, že jo? Jasně, není na tůzký uličky. Tím si zkrátíme cestu pořádně, jasně, tudy taky jedem. Jo, teď jo, tudy taky. Projedem tudy, že jo? Jo, to projedem. Ne, zlatyč, dobrý. To projedem úplně v pohodě. Bacha. To projedem. Takže si máme otočit? Jak se tady máme otočit? Vlastně, bacha, bacha. Pryč styčí. No, si myslím. Jak se tady mám otočit? Pokusíme se o to. A něco mi říká, že to nevyjde. Já nechci schánět jiný policijní auto. Pokusíme se o to, dobře. No tak, to byl dobrý nápad, co? Jsme radši měli je tam, ale tak to nevadí. No tak, kdyby to bylo o trošku kratší, tak bychom odsaď vyjeli. To zkusíme to prostě projet. To prorazíme, to prorvem. Jinou šanci stejně nemáme. To tak, dobře. Ještě šance jiná. Zkusíme si to auto zkrátit. Trochu. To by mohlo pomoct. Ale nevím, jestli to zvládneme zkrátit až o tolik. No tak. To asi bude nejjednodušší sehnat další policejní auto, co? Ale už jenom kousek. O kousek už jenom by nám to zbývalo zkrátit. Ale je, ten předek nevím, o co bychom zkrátili. No, tady o to, jedině. No tak. Tohle to nám nepomůže. Dobře. Takže budeme muset najít policejní auto. Ale kde jste, poldové? No to už je tak blízko a my jsme si to tady museli... To máme jako zavolat policii kvůli tomu, jo. Co děláš? Kamo, prodej na motorek. Ty kráso. To je libový. Rozbijem sklad, že jo. To vám nevadí, že jo. Jo, teď to je v pohodě. Proč vám to taky mělo vadit, že jo? To je fakt v pohodě. Dobře. Už jsem jim to tady vysklil. V podstatě celý. A teď si musíme najít to policejní auto. Poldové, kde jste? Dobře, tak si zavoláme. To je jediný důvod, proč volat policii. Tak si počkáme. Zvedněte to! Vlastně. Jo, přesně tady.
Tak si počkáme. Kde jste? A tady. To je sejmem prostě, že jo. Pistolí. Chill. Chillovka. Jedem. Tři hvězdičky. No jo, no, tak taky jako když jsme... Prostě, že jo, to je blbý, no. To ujedem za chvilku. Oh, sejmul ho. Sejmul civilistu. Myslím, že on ho dorazil, ne já. Z cesty, popeláři, jo. Z cesty. To za chvilku ujedem. Tady na tom místě jsem moc nebyl, jo. No dobře. Jo, SUVčko, jo. Hammer na mě, jo. Kamo, co si myslí? Tím mě fakt nezastaví. Tudy jedem. Ahem, to nám asi nepomůže. Zase! Necháme sem najet všechny. Helikoptera, jo. Kamo, co děláš? Kamo, co děláš? Majáčky, ne! No to jo. No tak. Musíme jim ujet. A to rychle. A to urychleně. Bacha! Hajdl. No tak. To tě mám jako sejmout. Jděte pryč ode mě. To musíš vždycky jít proti mě, jo. Musíme jet někam do ulic, tam se líp ztratíme. K čemu ti to je, že mi do mě narazíš? Zničíš si auto, mě ho taky zničíš? Hele, mě už se z toho čoudí. Hele. Tak jedem tudy. Oh! Srandu? Děláte si ze mě srandu? No ty kráso. Ne, strom, blbej strom. Not good enough. Srandu si ze mě děláte, asi. Oh fuck. Jedem. No to jo, no. Hele, jedem, dělej, teď na to šlápni. Jak tady vyletí, no, to říkám. Pay and spray, ale ten nám asi policijní auto nevezme, co? Kamo, co děláš? Jsou nějaký agresivní moc, teď jsem sejmul jenom dva poldy, co to je tohle? Tudy. Utečem pořádně. No, teď máme šanci utéct. Ne, jak to? Tam nikdo nebyl. Kamo, neviděl jsem před sebe, já jsem se nedíval před sebe, víš co, já jsem se díval na mapu, tak to prostě musíš pochopit. To pojišťovna zaplatí určitě. Kecám. Hele, tady projedeme, rychle. Tady se schováme. Ne. Děláš si ze mě srandu! Tam musel být zrovna pol, a tam vůbec nebyl. Najdi policejní vůz. Au fuck. Srandu ze mě. Tak to vezmeme tvrdě, ale. Nenecháme se jen tak pro nic za nic chytit. Desert Eagle je dobrá. Auto. No tak policejní auto. Srandu? Čau. Berem. To stačí tohle auto? Ale proč? Jo, to mě brání, jo. Díky, kámo. Teď už stačí jenom uniknout, že jo. Tohle to se počítá jako policejní auto, ne? Čum to jak to nebudou počítat, tohle. Uvidíme. Bacha. Jo, teď mám šanci. Jak to? To je docela libový auto tohle, ej. Bacha. No tak, protočit se, ne, máme šanci, jeď. Se nám nějak nepodaří uniknout. Teď máme ale vážně šanci. Tak, teď pořádně a to šlápni. A teď tady do té uličky, Ne? Dělej. Jeď tam, no, dobrý. Tak tohle auto nám stačí. Oh, tak to bude zajímavý, to bude masakr tohleto. Tak to bude něco. Ahaha.
Není to na policejní hamr. Šlápneme na to, no, zapneme si sirénu. Sirénu zapneme. Čau, čau. Tak jsme vyměnili normální policejní auto za hamr. To je slušná nabídka, co? Tak, pořádně rozjeď. Café shop, jo, okej, okay, okay. Bacha, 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 bacha. Hele, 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 hele. Takže jste to projeli tudy. Mohli jsme nenělat pořádní takovýhle ty uličky, kterýma se toho člověk může buď úplně posrat, nebo může si zkrátit cestu taky. Čau, čau, já jsem Polda, já jsem Polda. Tady zrovna dělám jednu. Jsem chtěl říct misi, ale vlastně já dělám misi, takže vlastně říkám pravdu, že jo. Akorát ne policejní, ale tadyhle pro jednoho toho Derricka McClary. Čau, čau. Už jsme tady. Se trošku lekne, když na něj přijede Hammer. To se určitě lekne. Už ujíždí, už ujíždí. Zajímám. Tak to bude zajímavý tohleto. To bude hodně zajímavý. Budeme ho pronásledovat s tímhletím hammerem. Doufejme, že na... že... mu budem s... že mu budem! Jak jo? Že mu budem... Co to melu, kámo? Co to melu? Doufám, že mu budem stačit. Takhle. Docela libovka tohleto. Kámo nám neunikneš, víš co? A my ho máme jenom sledovat, nemáme ho sejmout. Nějak bychom už dávno sejmout. Hele, ten autobus je tady naprogramovaný. To říkám. Se pozná prostě, to se prostě pozná. Ha, škoda tý poličky. Ne. Ne, tam bych nechtěl spadnout. Tohle nemá takovou bytnost prostě. Kam jdeš? Jo, tam jo. OK. Jdu tam jo. Dobře. Jedem. Pořádně na to šlápnem. Takhle ty jo. To je nějak moc náš, co? A nebo máš štěstí, taky možnost. Ale zatím. Jenom zatím. Au, au, au. Dobře, sejmem. Jak zdrhá. Sniper? Že by sniper? To je zbytečný, sniper, to nám bude stačit, M4. Ej. No, ale to říkám. To je docela libová mise tohle taky. Budeš nás krejt? Krej nás. To radši tě sejmu, abys nám tady nepřekážel. Tam už nikdo není, já myslím, že tam někdo ještě bude po nás, jako. Nevadí. Tak jak jde život? Za chvilku už to život nebude. Jo, jenom jeden to taky krejl, jo. OK. Oh, srandu si tam je děláte, ne? Kázat to, za co se vám asi krejt? Za tohle, OK? Ej. Sejmi. To tak. Jo, tady jo, tady. Ne. Kámo, to není kámoš. Nejasi. Srandu? To mě sejmul jako ještě při tom, jak jsem ho sejmul, jo? Nebo co? Sejmem. Nesn. Sejmem. Si myslím. Ne, brokárnou ne. Ne. Fuck. Pojď si pro nás. Sejmem tě prostě. Jo, my už se tě sejmuli dokonce. A do prdela, a do prdela. Není tu zadní východ? Ne. Není tu zadní východ? Je tu zadní východ! Zadní východ! Naše poslední náje na únik. Vystřílíme. Tam je náš policejní Hammer, ale kašlem na něj a... počkat? Naděje? Naděje na únik?
Tak ne. Prej to nejde. Pryč odsaď. Mizíme. Hele. Nebude se nás... Ne, ne, ne. Dobrý, odvoz. Odvoz darma. Berem. Díky, dobrý taxík. Akorát čas. Díky, hoši. Dokonce mám tady pasažéra, jo? OK. No a zase poldové po nás. Zase 3 hvězdičky, super. On vám vypadl z auta? Hela, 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 hela. Ne. Ten nás neviděl vůbec. To M4 na nás už jo. Hele, ty jsi byl nějaký jako moc vybavený. Teď na to pořádně šlápnem. Pneumatiku nám musel zrovna sejmout, jo. Super. Jedem. Tam bude zase polda určitě. Ne. Šum, tak tam bude zase polda. No, zase, jo, zase, to mají fakt nějaký úplně labilní místo tohle. Ne, taky. Srandu ze mě. To jsou fakt tohle, jo. Vlastně někdy půjdu sejmout sem. Ne. Je sejmu radši. Pro jistotu, no. Kdyby jsi měl náhodou M4, tak přece jenom kdo ví. Ej. Vypadalo jako kdyby to byl tam ten můj hammer, třeba si ho čmajznu. O, alarm! Já mám bacha na ty okolní auta, víš co? O, další hammer. Bacha, jedu po chodníku, víš co? Ne! Hele, víš co, jak mám výchlou pneumatiku, tak ono to docela jako se plbě jezdí potom. Šlápnem na to. Pryč. Ale ať tam neskročejí 4 hvězdičky, víte co? To jsou honička polů za jedna za druhý. Ej. No díky kámo. Díky moc, pomohl jsi mi. Ale trošku moc aut, ne? Žádný sledování neberem. Ej, co to bylo tohle? Pryč? Říkám pryč. Co myslím? Říkám pryč. Tak si couvník, ale tady už zůstaneš. Pryč s váma. Si myslím. Tak, ale ať nám nenaskočí přece jenom ty 4 hvězdičky. No tak. Tak, ale teď na to opravdu šlápneme a jedem od nich. Myčka. Myčka na auta. No tak. Blbá píchlá pneumatika. Co to bylo? Co to bylo? OK. Ne, jestli to bylo... Děláte si ze mě, doufám, srandu. Tak tohle se mi fakt nechce dělat znova. Jestli to opravdu... Ach jo. Dobře, tak teď bude střih. No, takže... Já se omlouvám, ale vypadlo to. Takže... Budeme muset tu jednu misi udělat znova. To se mi sice nechce, ale tak jako... Co se dá dělat? Už jsme to měli v podstatě splněný, vlastně v podstatě úplně, ale... Ale samozřejmě o tu jednu jsme nepřišli, to ne. Říkám, co děláš? Limuzínu berem. Dělej, se nám hodí k oblečení. Jo, unesem toho, kdo je vzadu. Unesem ho. To projdem tudy. Jo, limuzína. Bell. OK. Kam co meleš? Tak pak... Ej! Za Jimmym pak zajedem. Ale... Nejdřív musíme udělat znovu tu misi pro Derika, no. To se mi nechce, ale to se prostě nedá nic dělat, no. Ale tak třeba to nebude trvat tak dlouho. Co když jsme čarli to policijní auto už rovnou? To jsme mohli. Třeba nějaký uvidíme cestou. A pak o něj nesmíme takhle přijít prostě, jak jsme o něj přišli předtím. Dimitri, kámo, co nám voláš? No, čau. Jo, no. You do not want to anger me more.
No, určitě. Bacha. Tak, policejní auto na cestu by se mohli najít. Pořád vezem tom toho, co je vzadu. Hele, vezeš se v limuzíně, to je chill. Policejní auto, ale tak jako nechceme zase mít 3 hvězdičky, že jo? Jo, by to šlo možná vyřešit, kdybychom je sejmuli autem. No. Tady někde bude policejní stanice, nebo policajti, že jo? Někde stát a pak to zase černém. No vlastně říct, tam se teda černou úplně jednoduše. Tam jde o to, že jsme po to auto potom přišli, no. Jedem. Pořádně. Čau. Kámo, co děláš? Jedem. Ne. Srandu si ze mě děláš. No, ne. Kam jdeš? Určitě. Žiješ? Myslím, že ne. Ještě se ujistíme. Už ne. Little Jacob, co nám volá? Já, co nám psal? Jo, to ještě tam, to z toho lítání. Tam jsou televize, minimálně 2, kámo. Televize! Kámo, mohl natáčet let's play v limuzíně. To bylo libový. Za jízdy, kámo. To by bylo zajímavý. Ne asi. Tam zajedem dovnitř. No tak ne. Kate! Nico, hi, it's Katie, Patrick's sister. Hey, what's up? Jo, ano. Wondering if you wanted to do something sometime. I don't normally like the hood to hang out with my brothers, but you seem different. Maybe I am different. Come pick me up. I'm free now. Teď ne. I'd love to, but I'm in the middle of something. Jo, no, teď to prostě nejde, víš co? Ale napsal nám SMS někdo. Počkat. No jasně. Tak. Tos. No to nemusíme se na to teď dívat. Tak. Najdi policijní autobus, OK? To bude za chvilinku. Najít. No tady je ta naše limuzína. Tady jsou. Polové nikde? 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 Tam akorát jedu, ale to je chill. Jasný. Tak, zase. Wife, ne, ale ne, to jsem nechtěl. No jasný. Tak, by name. Bucky. Sligo. No, jasný. Jdeme na to. Ej. Jo, no. Same man, ho. OK. Zase si to zkrátíme. Ale žádný ty zkratky, co jsme dělali předtím, už radši dělat nebudem. Jako, že bychom se tam skřípli, zase to fakt ne už. Ale tudy si to zkrátit můžem. To nám neublíží. Jeď. Šlápni na to pořádně. Nic jsem říkal, že už jsme tam. Skoro. Skoro jsme tam. Jeď. Ej. Brzda. Nail bar, jo. Okej. Okay. A tady je to prodej na motorek, tam si pak něco s černem někdy. Bacha. Jsme tady. Proč vypínáš sirénu? Buď v pohodě, nic se neděje. OK, teď už je za ním hold, nepojedem hamrem, tak nevadí.
No to jo, no. Zaveď nás tam hezky do svýho domu. Telibu, jak tam zprorazíme. Hele, sejmu si ho, to se nemá. To se nemá. Vlevo, OK. A vpravo, OK. Zase skříň rozmátíme skříň, že jo. A další skříň. Ale kámo, sorry, neviděl jsem tě. Nemáš to ležet na zemi. Vím, že tě sejmul tam tenhle, tak to nevadí. Ne, to je takový, jako, že to nejde zničit. Jedem, jedem. Jo, ty sejmul dalšího, jo. Nevadí, stává se. Ohoho. Jedem, jedem. Jo, to už jsi doma. Sejmem, jasně, že sejmem, vždyť jo, o to se taky budem snažit, já tak to brčil. Tady další, tady je jich nějak víc teďkon venku. Tam ještě někdo, ne, minimálně, jeden. Minimálně jeden. Je tu někdo? Vypadá to, že ne. Ani na minimapě, počkat, to už se vnitř střílejí na nás? Asi jo. Tak granátek? Granátek? Chcete granátek? Ej, ej, ej. Good luck, hoši. Užijte si to s tím granátem, no. Jak se vám to líbilo s tím granátem? Líbil se vám? Kámoš? Byl to kámoš? Co, Poldové? Co mají za problém? Teď nám fakt nebudou... Teď nám to fakt nebude dělat dobře, když nás budou pro nás ještě Poldové. Ne, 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 ne. Srandu ze mě si děláš? No jasně. OK, uniknem. Dělej. Odsaď pryč. Odsaď pryč. Makej zadním východem. Jako předtím. Ale teď budem chytřejší. Teď budem chytřejší. Čorneme si nějaký jiný auto? Hele, třeba... To je tady jeho. A jedem do Pain Spray. Jede se do Pain Spray, kde je nejbližší? Jo, tady. To tak to bychom tam mohli zajet. Pryč. Pryč od vás. No jasně, pneumatika, že jo. Ne, bacha, bacha. Kámo, jestli se tady, víš co, ale tak nevadí. Tudy. Ej. Kámo, co děláš? To nepochopíte prostě. Hele, zkrátka. Doufám, že se tady někde zase neuvízněme. O, to jsme mohli skočit, to jsme mohli jumpnout. Ale tak to nevadí. Dělej, do pay and spray, dělej. Ať nás neviděj. Do pay and spray. Libový? No, si myslím. Pay and spray. Naše záchrana. To jo, no, jasný, a dokončili jsme tu misi, konečně. Tak to, ne, teď to už netrvalo tak dlouho, jako předtím, to bylo předtím takový failový. OK, ale já myslím, že se s vámi už pro tento díl rozloučím. Těšte se na další díl, já se na ně těším. A ještě si vyslechneme tadyhle toto. Jo. Jo, ano. Dobře, tak jsme dokončili s úspěšnou misi pro Derika a příště uděláme misi pro Jima. Jmenuje se Jim? Jimmy, dobře, tak Jimmy. Pro Jimmyho. OK, ale já se s vámi už loučím a budu se na vás těšit. A pokud se vám video líbilo, tak zanechte like a pokud chcete být informovaný o dalších videích, tak dejte odběr nebo subscribe. A můžete taky psát komentář, co se vám líbilo, nelíbilo a tak dále. OK, takže se s vámi loučím a čau.